Projekt Albus je mezinárodní projekt společnosti Google, který se věnuje digitální transformaci ve školách, tedy zlepšení digitálních dovedností učitelů a studentů. Supervizi projektu zajistilo Ministerstvo školství a Národní pedagogický institut. Závěrečná konference projektu Albus se konala v prostorách Google v Praze, kde se přítomní seznámili s výsledky přínosu projektu na dvou pilotních školách. When we're talking about the Albus project in Czech Republic, we have few different elements which were very important for our successful story. There were many partners who took a part in this bigger project and we've successfully connected all of them. There were schools very much involved with teachers and the headmasters and of course students. And then we had a Ministry of Education support and also National Pedagogical Institute. All the group was super closely connected and working with our local partners, with EduGo company, but also with the project manager who is coming directly from Google. I'll tell you about the genesis of what we refer to as Project Albus. The biggest achievement, if I could say, I think the interesting outcome of the research from my perspective is less to do with the technology adoption itself and more to do with what we believe are significant advancements in 21st century skills of both the teachers and the students. We see some evidence that the use of the technology in a pedagogically sound way actually is improving skills like critical and analytical thinking. It's improving collaboration skills, and it's actually even increasing self-confidence amongst the students. My potřebujeme kromě těch praktických věcí, jak to používat v té třídě, vlastně učitele ještě vzdělávat a vysvětlovat ty koncepty, které mění ten svět. Jinými slovy, proč se vlastně mění povolání, proč se mění obsah některých oborů činnosti, jaké to má dopady, zejména na středních školách, kde opravdu ty předměty jsou nějakým předvhledem do toho, jak ten obor činnosti funguje a jak se mění zároveň jako metody a formy učení. A my potřebujeme vlastně, aby naši absolventi, žáci, absolventi škol prostě byli na trhu práce a ve svém osobním životě vlastně úspěšní. Hodně mě překvapilo, že ty děti skutečně nabyly velkého sebevědomí, přestali požadovat pomoc od učitelů, od rodičů, sami dokonce přestali vyhledávat na internetu věci, jak pracovat s aplikacemi, což jsem úplně nečekal, že by se něco takového objevilo. Trošku mě překvapilo, že pořád si učitelé myslí, že ty děti mají překážky doma, že s tím mají problémy rodiče a vlastně ty děti tohle vůbec neoznačily, naopak ty děti jsou v tomhle samostatné. A taky se ukázalo, že školy, které třeba už s těmi technologiemi pracují, už na nějaké úrovni jsou, tak možná necítí úplně potřebu se v tom posouvat dál. Že škola, která vlastně byla vybavena původně jako méně, ty dovednosti tam nebyly, tak tam byl vidět ten velký nárůst, asi daný i tím zájmem o tu věc, kdežto na té druhé škole vlastně bude potřeba to školení nastavit tak, aby ty učitele posunuli ještě kousek dál. I think actually an open mindset is what teachers really need to have on any digital education transformation journey. I think a willingness to experiment with the technology, not just to replace or substitute their traditional teaching methods, but actually to try to innovate their teaching practices with the technology. Albus project is already well known in the world. We did it in Asia Pacific countries, in 6 of them. We did it also here in Poland, in the Central and Eastern Europe. Do toho vzorku byly vybrány dvě školy, které jsou specifické. Proto také musíme jako k těm výsledkům přihlížet s tímto vědomím. Minimálně jedna z těch škol je přímo jako z vyloučeného prostředí, což je jako velmi zajímavé a jako sledovat nejenom jak to funguje, ale i co si lidé v tom prostředí o těch technologiích myslí. Šlo nám především o prevenci digitální propasti. A když jsme se dozvěděli, že projekt Albus se zaměří na žáky, a to tak, že jim rozdělí digitální zařízení, v tomto případě to byly Chromebooky, tak nám bylo jasné, že tohle přesně chceme vidět, jak to dopadne, jaký bude průběh. Moc se nám líbilo, že jsme měli možnost na začátku nejprve zjistit pocity učitelů, jaké mají dovednosti na začátku, a potom se podívat, jak to vypadá v závěru.
Myslím si, že podpora je ze strany Národního pedagogického institutu. Pokud je to ze strany ministerstva, tak je to spíše inspirativní podpora, kdy ukazujeme, jak se to daří jinde. A pak je celá škála zajímavých webových stránek od různých firem, anebo společností, nebo kohokoliv, kdo je angažovaný, i třeba neziskové organizace. There is a lot of information all around us, in press, in television, in radio, around the technology, around AI challenges and so on. So that was really good to see, and I was surprised how keen the teachers and the headmasters, administration, students are really keen to go and work with the technology at school.